Naše aplikace je připravená na deploy do produkce, ale je stále v development módu. To způsobuje, že se zobrazují stack traces a ty mohou útočníkovi sloužit jako zdroj informací pro jeho další útoky a je to považovaný za únik citlivých údajů. Abychom tomu předcházeli, tak musíme aplikaci přepnout do produkčního módu a tím stack traces vypnout. Tenhle problém je dost častý, nezobrazují se jenom stack traces, ale chybový hlášení obsahují až příliš detailních informací. Při programování tedy buďte co nejstručnější a vracejte jen obecné chybové hlášky, ze kterých se útočník nic nedozví. Tak teď už by mělo být všechno v pořádku. Zkontrolujeme logy a to je vše.